Dobrý den a doufám, že jste příjemně občerstvení. A já v 20 minutách, které mám tady určené, vás zkusím provést některými neobvyklými use casy z oblasti datové governance. I když u toho prvního slajdu, jenom abychom se ukotvili na nějaké stejné stránce, tak projdeme nějaký obecnější úvod. V té datové governance všechno vlastně začíná ownershipem. Není-li ownership, není a nebude nic. Takže to vlastnictví je tak klíčová a centrální věc, která v datové governance musí být anebo musí být nalezena a odpracována. Dál potřebujeme předmět té datové governance, to, co vlastně chceme řídit. To nám vlastně přináší katalog a lineage, kdy víme, v jakém systému fyzicky, jaká data nám sedí, jak protýkají aplikační krajinou. A ve chvíli, kdy máme vlastníka, máme předmět toho řízení, tak vlastně můžeme doplňovat biznesová metadata, ať už referenci na odkaz na vlastníka těch dat, stevarda, biznesovou definici, klasifikaci PIS, PII a další. Můžeme a musíme řídit nějaký access management, aby ty data byly v adekvátní úrovni zabezpečení a příslušný vlastník se musí taky starat o kvalitu svých dat, tak aby to následné zpracování a zhodnocování těch dat mělo nějakou váhu a nějaký pozitivní efekt. Takže to je nějaký základ. Ve chvíli, kdy tenhle základ je nějakým způsobem pokrytý, tak potom můžu řídit privacy, protože vím, který data kde mám, jaký mají klasifikace, můžu řídit adekvátní vlastně přístup k těm datům. Řídím datovou kvalitu a zase mám katalog, mám vlastníka a to je předpoklad pro to, abychom řídili datovou kvalitu, protože pak je jasně adresovatelné, kdo je za to zodpovědný a kdo to dělá. Compliance, soulad s mnohými a vícerými regulacemi, ať už v oblasti security, ať už v oblasti privacy a dalšími. Security jako taková, rychlá adopce nových technologií. Často jsem zažíval diskuzi s našimi data scientisty. Už proběhl release, už na Hadoopu mám ten nový topic, na který jsem čekal. A když už tam je, odkud se vzal, co to znamená a s kým se můžu bavit o detailech. Takže ve chvíli, kdy tyhle data a metadata jsou k dispozici, tak to vlastně umožňuje adopci nových technologií a nových řešení. Biznesová hodnota, ve chvíli, kdy mám data včas, kdy jsou v kvalitě, kdy jim rozumím a umím interpretovat, tak to pro mě může být konkurenční faktor, kterým se odliším od trhu. A demokratizace by mohl být ten vrchol, to znamená, mám datový katalog, vím, jaká jsou data, lidi k tomu mají přístup, pracují s tím, umí se obsloužit, umí interpretovat report anebo komponovat nový report. Takže ta samoobslužnost a demokratizace ve schopnosti rychle reagovat, nebýt závislý na IT, nebýt závislý na pár expertech v oblasti data science, ale obsloužit se do velké míry sám je určitě sexy a zajímavá věc. Takže tolik jenom na úvod. Co je ten základ a co jsou ty výhody, proč tu data governance dává smysl dělat a řešit. A dál se podíváme na několik konkrétních use caseů, které nejsou běžné. Tak snažím se vytáhnout spíš ty méně běžné věci. Tady máme teda téma Access Review, používali jsme a implementovali jsme pro našeho zákazníka vlastně platformu Informatika. To východisko bylo už tak, že máme teda naintegrováno, máme načtený metadata ohledně warehouseu, máme načtenou big data platformu, vidíme parkety, vidíme jednotlivý vrstvy. Ten katalog se nám vlastně co 2 týdny občerstvuje, takže každý release, každý nový přidaný dato nebo ubraný dato se mi v tom katalogu vlastně projeví. A my jako formu customizace jsme vlastně ještě doplnili informaci vlastně z IDMK a Active Directory, kdy potom jsme zavedli novou roli Data Customer. Automaticky jsme nahráli jméno role, ze kterou ten člověk může přistupovat na daný objekt. Míněno tabulka v DVHčku, nebo Parquet file, nebo topic vlastně na Big Datě.
Dotáhli jsme jméno, kdo to konkrétně je, dotáhli jsme organizační jednotku, takže v oblasti vlastně řízení přístupu datům jsme přestali být závislí na jednom Excelu, který mi někdo z IT jednou za rok poslal a proběhla revize. Tohle je občerstvované vlastně jednou za 2 týdny a může být i jakkoliv firma si jako rozhodne to mít. A je to transparentní. Ve finále, když jsme to poprvé vlastně nahráli ty informace, tak okamžitě jsme zjistili, že vlastně na Big Datě, na landingu jsou data scientisti, kteří tam nemají být. Takže vlastně v tom okamžiku, kdy jsme to poprvé nalili, už jsme měli follow-upy, kde jsme vylepšovali access management. Takže to je jako první praktický use case formou customizace, který pomáhá a ne vždycky je nasnadně ho mít. Druhý use case, a to je taky, nebo ještě povím vlastně, že ten předchozí use case my jsme implementovali na informatice, ale vlastně existuje taky jako open sourceová platforma Open Metadata, kde formou customizace to vlastně implementovat lze vlastně také. Jo? A je to úloha v řádech jakoby do 10 mendejů, není to jako atomová elektrárna, dá se to dosáhnout relativně snadno. Teď se bavíme o něčem jako nativním, co je teda v informatice. Jsou tam nějaké funkce profiling a similarity, které jsme se rozhodli použít v takovém use caseu, který se týkal vlastně leakage prevention. To znamená, připravili jsme si seznam leak sensitive dat, to znamená data, které jsou sexy ukrást. Jméno, příjmení, telefon, e-mail. Ty data, které se potom dají jako prodat. A pro systémy, kde může mít vícero lidí prostor ty data joinovat, mergeovat a tak dál, typicky sandboxy na DVHčku, analytické playgroundy, takovéhle věci, kde má spoustu lidí šanci si ty data dotahovat, napojovat, nějak s nimi jako pracovat, tak jsme použili tu funkci profiling a similarity, kdy jsme vlastně vybrali referenční sloupec, řekli jsme jméno, příjmení, tady je referenční sloupec, takhle to na to vypadá. Informatika se podívala vlastně na název sloupce, hodnoty, paterny v těch hodnotách a pak s přihlédnutím, ale nejen k názvu sloupce, prošlo všechny analytické playgroundy, prošlo všechny sandboxy a říká, ta vyjmenovaná data, který hledáš, máš v těchto schématech. Já jako similarita, tohle je úroveň přesvědčení, jak pravděpodobný je, že jsem to trefil správně. Je to na základě těchto vstupů, to znamená hodnoty, název sloupce, nějaký pattern. Takže mi to pomáhá vlastně v těch místech, kde často business a často mnoho lidí může přidávat nová data, často data, která tam nechci. Takže to dělá vlastně takovou druhuliniovou kontrolu v tom, aby se mi citlivá data nedostávala na místa, kde nepatří, kde je snadno někdo ukradne. Vedle toho primárního use caseu, kdy se teď bavíme o tom, že automaticky rozpoznáváme leak sensitive data vlastně napříč DVHčkem nebo Big Datou, tak jsme i použili některé zajímavé funkce nebo informace, vlastně, které přináší profiling, kde je fajn jakoby datový typy, kdy vlastně on vám říká ta data a ten datový vzorek, do jakých datových typů se vejde. V tomhle konkrétním caseu se stále bavíme o příjmení. A tady třeba vidím, že ve 4 případech to příjmení vlastně odpovídá nebo jako souladu s datovým typem decimál 4místný, což u příjmení není přípustný. Jo, takže to dává i nějaký vhled vlastně do datové kvality a rovnou potom přes nějaký drill down můžu řešit problém s datovou kvalitou. To, co se nám taky osvědčilo, jsou jakoby jedinečné a nejedinečné hodnoty, kdy v těchto konkrétních případech vidím, ano, je tam příjmení, ale z 95% je non-distinct, to znamená nejspíš je to maskovaný. Jo, takže přidali jsme v informatice vlastně a v IDMku vlastně novou roli, která vlastně říká, tento export
by měl, nebo kdo má tuto roli, ten by měl dostávat ten export, je to naschedulované a lidem, kteří mají tu roli, vlastně v dohodnuté nebo požadované frekvenci vlastně dochází tyhle reporty a vlastníci těch jednotlivých analytical playgroundů nebo sandboxů mají za úkol v nějakém multiplexu vlastně napravit anebo opodstatnit vlastně využití těchto super senzitivních dat, který jsou v tom riziku. A poslední slide se týká AI ML. A tady už bylo mnohé řečeno vlastně dopoledne a mnohé bude řečeno ještě později. Ve chvíli, kdy používáme AI a chceme jít do nějakého pokročilého užití, kde chceme trénovat nějaký svůj model, tak v takovýchhle případech je ta závislost na datové kvalitě, na vybrání vhodného datového vzorku, na schopnosti vlastně interpretovat ty data. Ta AI je vlastně daleko víc citlivá než třeba ML nebo ty use casey jako předtím. Takže tohle je třeba brát jako východisko a je třeba to nezanedbat. Byl jsem v kontaktu s firmou, která byla nadšená z toho, že si nalodila nový 15hlavý AI tým a zároveň jsme věděli, že tam mají rockstarý data quality issues, na který neměli kapacity vyřešit. Tak to je zrovna case, kde to možná nechytli za správný konec. Ale vedle tohohle ta AI může pomáhat a máme tady i konkrétní casey, jak si skrze AI pomáháme vlastně v oblasti data governance, potažmo umožnění, abychom tu AI mohli používat lépe a hlouběji. Připravili jsme pomocí AI ve smyslu text-to-speech a ve smyslu text-to-video vlastně data literacy tréninkové video pro zaměstnance, kdy nějak povzneseme vlastně nějakou datovou gramotnost. Druhá věc je, co naši data scientisti udělali a co je taky zajímavý jakoby use case, jak AI využít, je možnost modifikace vlastně policies. To znamená, máme security policy, kterou používáme v home creditu a vedle toho máme Škoda Transportation. I na industry jsou tam nějaké jako specifika a pomocí LLM vlastně umíme s nějakým jako následným přežehlením, ale přesto si usnadnit práci tak, že vlastně customizujeme policy skrze AI do tvaru, který prostě bude fungovat pro jiné industry. Takže tolik asi vstupy, co jsem měl pro dnešek pro vás připravené a tím, že jsem ušetřil nějaký čas, tak jsem otevřený i dotazům ještě teď, než se případně uvidíme potom v koridorech. Jestli má někdo... Hovořili o zákaznících v rámci jako industries, jako Škoda Transportation a podobně, tak jestli tuhletu problematiku řešíte v návaznosti na IoT, to znamená, mám jako nějaké stroje, z tohle jakoby sbírám data a pak to, o čem vy jste tady hovořil, jako není jako o lidech, nějaké informace podobně, ale na úrovni strojů, věci, které se týkají třeba i preventive maintenance a nějaké jakoby další nástavové věci tady nad tím. Bavíme se konkrétně o datové governance. Bavíme se o datové governance vlastně na postavených nad datech, které získám prostřednictvím IoT ze strojů v rámci výrobních závodů. Myslím si, že v tuhle konkrétní chvíli vlastně nemám praktickou dodávku do téhle industry, ale technicky, procesně tam vlastně velký rozdíl není. Buď mi jdou rychlý data přes rychlý datový toky, a to umíme a děláme a v případě bankovnictví se to používá vlastně pro nějaký scoring a pro nějaké rozhodování o klientech. A nebo mám pomalý data, ale s vyšší datovou kvalitou, který se používají pro reporting. Takže jakoby principiálně tam není rozdíl, ale ten case v tuhle chvíli teď hned tam jako není, ale rádi ho získáme. Nebo děkuji. Dodáme. Tak, někdo další? Tak, nikdo? Tak Františku, Krása. Děkuji. Já ti děkuji.